Výstava 100 fotografií ke 100. výročí narození fotografické legendy Ladislava Sitenského je k vidění v galerii ve věži Novoměstské radnice. Když diváci přijdou, tak vlastně vstoupí do věže a začnou vlastně od první fotografie dědečkovi a pokračují vlastně předválečnou tvorbou, to znamená fotografiemi z gymnázia, od skautů, reportáží z pohřbu Tomáše Garrigua Masaryka, předválečnou Prahou. A pak vlastně po schodech stoupají do dalšího patra. V tom dalším patře jsou fotografie válečné. On nikdy nefotil válku takovým způsobem jako jiný, aby byla vidět krev. V jednom případě, kdy letěli čeští piloti na vyznamenání do Londýna, tak spadli a zabili se. A stejně tak tohle vlastně fotil takovým způsobem, kterým si člověk domyslí, co se stalo, ale nic konkrétního neukázal. Na uznávaného fotografa zazpomínala i starostka městské části Praha 2 Jana Černochová. Pan Ladislav Sitenský dlouhodobě žil na Praze 2 na Královských Vinohradech a vlastně v roce 2004 mu byl udělen titul Čestný občan Prahy 2. Já jsem tehdy jako místostarostka pana starosty Baše měla tu možnost si s panem Ladislavem Sitenským podat ruku, poděkovat mu za to, co pro naší společnost udělal, protože pan Ladislav Sitenský byl nejenom výjimečný válečný fotograf a hrdina, ale i člověk pevných zásad. Retrospektivní výstava v galerii ve věži Novoměstské radnice potrvá do 23. června. Lucie Sinková, Televize Praha.